Koukáte se někdy na vlastní filmy? Dívám se na vlastní filmy, když se připravují, když se dělají, tak je vidím třeba tisíckrát. Jasně. Třeba pár let je vidět nechci a po třech, po čtyřech letech znova rád se na ten film podívám někdy i v televizi, ale radši na plátně. V každém filmu mám oblíbenou scénu, ale teďka zrovna dělali jsme na obecné škole, jsme ji remastrovali, takže jsem viděl v tom velkém rozlišení ty děti znova v té třídě a znova jsem si uvědomil, jaký tam byly typy a že toho nejel, tenhle byl výborný a tenhle ten neuměl tohle to a tenhle měl strašně dlouhý nohy a krátký tělo a tak myslím, že ty scény v té třídě jsou moje oblíbené. Pamatuju si z koli, že v koli by byly hrozně těžké scény s tím malým chlapečkem, který se koukal do kamery a nechtěl hrát, ale že úplně nejtěžší bylo přemluvit tu herečku Šupadovou, aby si svlíkla a rozepnula Halenku, že byla hrozně cudná a plakala tam, se půlka štábu jí přesvědčovala, tam je scéna její tatínek jako, že jí rozepíná Halenku. To byla nejtěžší scéna. Tam se bojím, až to přijde, že to je rutina, tak si budu muset najít jinýho koníčka. Já už jsem dost starý na to, abych dělal jenom věci, co mě baví. A máte nějakýho vytipovanýho? No včely mě baví, učím se malovat a asi nějaký ještě kurzy bych měl, čem bych se chtěl zdokonalit, třeba umět ovládat plachetnici. Tak jo, děkuji moc. Taky.